Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u pořadu, jak si opravit notebook HPBS a jeho problikávací displej. Kromě problikávajícího displeje budu také přidávat 8 GB operační paměti a také opravovat takovéhle krytky, které jsou na kloupech na notebooku, protože jsou rozbité. Jinak, co se týká samotného problému problikávání, tak je to v tom, že občas můžete vidět, jsou tam pruhy a když se s tím pohne, tak tam zase nejsou. Doteď jsem to řešil jenom tím, že jsem tady strčil papír a doufal, že to bude dobré. Jinak původně jsem si notebook chtěl upravit opravně, kde jsem volal, ale ten člověk, s kterým jsem mluvil, byl natolik otráven mými dotazy, když jsem po něm chtěl, jakkoliv to stálo, že mě jenom přece jenom přesvědčil o tom, že si to budu schopen upravit sám a motivoval mě k tomu, abych se to naučil opravovat. Říkal, že to bude trvat 3 týdny a bude to stát 15. Tak jsem zvědavý, jestli to za ty 3 týdny zvládneme a kolik nás to bude stát. Samotný problém tady v tom je, že uprostřed toho notebooku je veden kabel, který je právě spojen s podstavou toho notebooku a samotným displejem. Tento kabel už je omšelý a je problém s jeho kvalitou. Kabel jsem si musel objednat z AliExpressu. Je to vlastně tento kabel. Na AliExpressu je tento kabel i s poštovním stál 215 Kč. Je to na originál, nicméně originální stojí 50 dolarů, což může být přepočtu okolo 1000 Kč. Samotné krytky, které jsou vlastně taky prasklé, co se týká tohoto notebooku, tak mě stály 179 Kč obě dvě a protože si nejsem úplně jistý, jestli tu opravu zvládnu, tak jsem si i z Czech Computer objednal 8 GB paměti jako rozšíření, protože když člověk používá programy jako Adobe Photoshop nebo Premiere, tak se můj notebook občas zasekne, protože už je relativně starý. Tak se na to pojďme podívat, jestli to opravdu dříve než za 3 týdny zvládneme, asi i vy, to můžete doma tuhle opravdu zvládnout. Na opravu na stole můžete vidět nachystaný notebook, pak 8 GB operační paměť, náhradní plastové krytky, které jsou pod tímto černým krytem zlomené, což je jenom estetická barva, ale mělo by to být všechno v pořádku. A ten hlavní problém je tento kabel, který už je starý a zkřivý, který vlastně vede z té spodní části do notebooku. Mám tady nachystané nějaké nářadí a můžeme začít. Tak, prvním krokem je to, že si notebook zavřeme, točíme ho a vytáhneme baterii. Druhým krokem je, že ošroubujeme všechny tyto šroubky a pak následně i pod těmito gumovými pryžemi jsou také 4 šroubky, které následně taky ošroubujeme. Teď odděláme gumové pryže. Stačí částečně a pod tím je šroubek. Teď musíme, a ještě je tu jeden šroubek, tak to uděláme. A potom, co jsme ošroubovali všechny šroubky, je třeba tento plast, který je krycí ze spodu odstranit. Nicméně už tím způsobem je tento plast přicvaknutý
tomuto černému, který musíte, můžete vidět zde. Proto je potřeba ho vycvaknout ideálně třeba fungovátem. Přitom je potřeba dávat pozor, abyste nezničili plast, pokud vám to vadí. Teď možná bude potřeba vysunout tu mechaniku. Jsem se díval na jiné video, kde by to jde vysunout předtím, ale mě se to nějak nepodařilo. Ale teďka vidíte, že se vyhodila i ta mechanika, takže když teď vytáhnu kryt, tak vyjede i mechanika, která tam byla jenom zastrčená. Části, které jsme teď odstranili, si odložíme na vedle. A budeme pokračovat v opravě. Odstranili spodní kryt. První část, kterou teda dáme do notebooku, je operační paměť a to je velice jednoduché to tam zastrčit. Můžete si všimnout, že na každé straně je jiný počet pinů, to je z toho důvodu, aby jsme tuto operační paměť špatně neotočili. A slot pro ní je tady. Jsou tady takové zazvakávací nožičky, takže vlastně tam stačí pouze zasunout, trošku zatlačit, trošku víc zatlačit a zacpaknout. A tím jsme nainstalovali operační paměť. Jelikož kabel jsem tu ještě neokraboval, tak se na to podíváme, jak se to dělá. Když porovnáme tento kabel s tím kabelem, který tady právě je nainstalovaný, tak můžeme vidět, že tady je jedna koncovka kabelu, druhá vede do části s displejem, a ten poslední je k webkameře, která je úplně nahoře na displeji. Pokud notebook máte otevřený, můžete ho propouknout z toho prachu. Notebooku se pak ulehčí a bude lépe fungovat. Tak, teď můžeme vidět notebook rozdělaný. Jak zde vidíte, tohle je první část kabelu, která spojuje spodní část notebooku s vrchním displejem. Zkusíme ho tady oddělat. Nicméně vidím, že ten kabel tady vede pod touhle částí notebooku, což je Wi-Fi karta, a nejde oddělat. První věc, kterou teda musíme odstranit, je tato bezdrátová karta. Pomocí tohoto kabelu je k tomu připojena anténa. Tím pádem ji odděláme. Je tam normálně odstraněné a ošroubujeme tento šroubeček. Šroubeček se nám někam ztratil, ale je už nebylo na tom. A tady je. Wi-Fi kartu si odložíme. Teď zkusíme udělat onen kabel, který je poruchaný. Je tu nálepka, takže ji trošku třeba strhnout. Vidím, že kabel je tam trošku
nějakým způsobem, nějakým plastem nasazený. Tím pádem použiju pinzetu na jeho odtáhnutí od sloupu. Tak. Kabel jsem vytáhl. A když porovnám jednotlivé kousky, tak vidím, že se jedná o ten jeden a ten samý kabel, který jsem si koupil na AliExpressu. Vím, že je tady ještě nějaký kabel od něčeho jiného. Zkusím trošku posunout. Vím to strčím tím a zkusím ho vytáhnout. Podařilo relativně dobře vytáhnout. Nulku si teď zkusíme otočit. A teďka zkusíme odstranit vrchní panel notebooku. Nebo spíš krycí plast. Ten je tam taky přicvaknutý, takže je potřeba použít třeba šrubovák k jeho oddělání, stejně jako spodní plastový kryt. Krycí plast si odložíme. Půjde, takže budeme muset odstranit celou vrchní část notebooku od spodní. Takže si můžeme podívat tady ve spod. Tohle jsou vlastně držáky, které drží displej, takže odložíme všechny šroubky. Takže druhý pán se ještě kryje vítra, takže ten je tady zastrčený, takže ho tady vytáhneme. A odložíme. Můžeme opět profouknout, vidíme, že je tu spoustu prachu. Teď otevřít a uvidíme, co uděláme s tím druhým dosáhnutým šroubkem na druhé straně, ale tady ten pant z téhle strany už je půlný, no, radši ho celý pant otevřeme úplně. Takže už vlastně není co otvírat. Ještě teda nevím, co s tím šroubkem na druhé straně, ale zkusíme se
No to podívejme. To, k čemu bylo tři šlubované, se úplně ale to musíme oddělit. Tak? Teďka můžeme oddělat celou spodní část notebooku, protože už je odšlubovaná. A odložíme si notebook vedle. Ufoukneme. A podívám se na to, jak můžeme přehodit kanál. Tak první odstraníme porouchané plasty. Tak ho zkusím odstranit vlastně druhé strany. Je to jeden širokoček, tak ho odděláme. Který vede displej, který je třeba vyměnit a dále vede podél ruku až k kameře nahoře, je pod tímto partem. To znamená, že musím ošroubovat i do tři šroubky, aby se k kabelu dostali. Zároveň jsem si všiml, že je tu ještě šroubek od plastu, který je tady, takže ho tak ošroubuju, aby jsme se dostali k tomu kousku plastu, který je odstranili jsme kousek plastu a šrouby jsem si odložil. Podíváme se tedy, jestli už jsem mohl vytáhnout kabel, ale vypadá to, že ještě ne. Takže odstraníme i tento šroubek. Tak, teď to vyzkoušíme. Tak to je dobré, tak už to jde posunout. Posuneme plast a vytáhneme poškozený kabel. Zpíváme, jak je tady zasunutý. Zkusíme ho vytáhnout. Je na to pivzeku. Podáme to. Odměnačky zkusíme. Tak to trošku jde. Tam je moje.
když přilepím ten starý pas. Tak. Tady je konektor, do kterého pak zasuneme nový koupený kalinu. Předtím, než to uděláme, ještě potřebujeme vytáhnout zbytek kalinu, který bude květaře. Takže to protáhneme spodem. Zkusíme, jestli třeba nedále rozdělovat, kdyby možná to stačí. Je tady nějaký kus alobalu, který tomu kabelu brání, takže ho přehodím na druhou stranu. Tak, to je dobře. A posunu ho dál. Tak. A udělám celý držák a vytáhnu kompletní kabelovky v kameru. Tady je taky už nějakého alovalu, takže ho trošku posunu. A budu dál potahovat s kabelem. Tak, tady je zase nějaká nálepka, takže se na ní podíváme a ten kabel je pod ní zaizolovaný. Displej trošku nadvedneme a odstraníme u nálepky trošku. Tak, a teď můžeme odstranit dále kabel. Komory, já musím dávat pozor, aby jsme odstranili i tady ten kousek, což je Wi-Fi anténa. Ale to já to vidím. Tak, konečně jsme se dostali k kabelu webce. Je to zase nějaký kus plastu, takže ho posuneme. Kabely do zadky vysunout opatrně, aby jsme to nerozbili. Starý kabel máme vytáhnutý, protáhneme ho a teď se podíváme, jestli je teda stejný jako ten, který jsem si koupil. Jak je vidět, jedná se úplně o identický kabel. Teď se ještě podívám, které si plastů jsou nové, protože jeden z nich není zase tady rozbitý z druhé strany. A tenhle je starý, ten vyhodíme. A potom tam nainstalujeme tyto dva nové plasty, potom se nainstalujeme tyto kabel. Takže tam zkusíme teďka dát nový kabel. Začneme od části s webkamerou. Já teda zkusím použít ten zvětu, protože se jedná opravdu malý kabel. Kterou stranou, tak se zkusím podívat dovnitř.
kde jsou kontakty. Kontakty jsou z vrchní části. Takže vidím, že tady jsou kontakty z téhle strany, takže to tímto způsobem tam nasunu, aby se ty kontakty dotkly. Cesty to vrátíme tak, jak to bylo předtím. Zvedneme trošku display a strčíme tady tam, kam patří. Zde byl pod izolatorem, tak ho tam strčíme. A tady zasuneme do mezery, do správné. Tady do toho plastu. Tak. A postupným tlačením ho vrátíme na místo, kde byl předtím. Tak. Hrdla zasunutý pod tím hlakovským postu a přelapím tady tu izolačku. Tam pěkně. Tak, vrátíme ho tam. Až se dostaneme k vodu. Tady to máme strčený. Takže první, co uděláme, je, že tam vrátíme jeden šroubek a přišroubujeme monitor nazpět. Seda řádku. A vypadá to žádný. Takže se vrátíme do spodní části. Tak. Se podíváme, jakým způsobem tam nasadit novou plastovou krytku, která byla tímto způsobem dělaná. A jde se prostrčit jenom tím uším kabelem, který je připojen panelu, takže to je ten menší, který patří do notebooku. Takže tady je nějaký plast, takže si zatím radši nechám, dobře, čemu bude potřeba, a prostrčím plastem. Správně natažen, tam vrátíme držák, který spojuje vrchní část displeje ze spodní částí notebooku. A přišroubujeme ho.
Dotáhneme všechny šrouby. Protože v těch plátech je obrovský plát, aby to všechno drželo jak má. Musíme ještě jednou doležení nového kabelu do webky. Takže je to v pořádku. Zde jsou díry na šroubky, které drží držáky, které drží displej ze spodní části a zde můžete vidět, že je díra, kde chybí. Zde jsou tyto držáky na šroubky a protože nám upadly, tak je zkusím zalepit epoxidovým štědlem. Oxidové lepidlo jsme si dali na papír, má dvě části, už té jedné je trošku víc, tak ji uberu. Tak, dodáme k sobě a obě dvě části pěkně zamícháme. A teď 3 minuty počkáme, 3 až 4 minuty počkáme, než se lepidlo správně spojí, aby jsme ho mohli nanášet. Lepidlo vypadá docela dobře, takže si ho nanesu do děr. Tak, tady vypadá, že to sedlo. Máme na druhou stranu. Tady vidím, že trošku chybí lepidla z boku, tak ho tam trošku přidám. Pro typu epoxidového lepidla zasychání trvá 15 minut a poté se dá použít. U toho, které mám já, je to právě 15 minut a po 24 hodinách je to úplně vytvrzené. Poté, co máme panty správně přešroubovány, přidáme krycí plast na druhou stranu. A tady je takový malý plasteček, takže ho zpatkneme a z druhé strany uděláme jedno to samé, to znamená, že se mu tam snažíme strčit. Prostrčíme kabel Wi-Fi dírou, která je v plastové krytce a plast také zaspatkneme. Zde je potřeba přišroubovat jeden šroubek, takže ho tam dodáme. A na druhé straně také.
Teď nové krycí plasty správně běží. A navrch displeje přiložíme před cvaknutím krycí plast. Ten se přicvakává, takže vlastně přiložíme a začneme cvakat. Nejdřív si ho přidáme na správné místě, tak dveřek a cvakneme. Všichni prosvakáme po celé délce. A protože ne úplně všude docvakl, tak se podíváme po celé obvodu. Zde nám správně drží a někde ne, takže tak pěkně projedeme na svým bodem. Taky ne. Nikde ne. Tak. Vypadá, že je to správně to celé. Poté, co máme displej připravený, si vezmeme spodní část notebooku, kterou si takhle položíme na stůl a přiložíme displej. Šroubky, které jsem lepil epoxidem, už jsou celkem tvrdé. A teda zvednu si ty kabely takhle a přiložím ve spodní části. Já si to tak pěkně položím a za chvilku začneme šroubovat, nicméně vrátíme tam větra tak, jak původně byl a přišroubujeme ho šroubkem. Vypadá přišroubovaný. Takže teďka správně navedeme kabely mezerou. Ještě si pomůžeme pinzetou, aby jsme tam správně zastrčili. A poté, co jsme tam kabely správně napasovali, zastrčíme kabel do displeje do slotu. Rovnoměrně. V obou stranách, že to důkladně dosnitý. A teď vrátíme bezdrátovou kartu. Kterou tady přiložíme. Karta je správně dána a teďka ještě připojíme kabel pod dychy, který je jenom takový nasazovací. Akorát se nám to nějak uvolní, tak si to tady strčíme dozadu. Trošku dám tady do mezery a připojím zadu. Tak, kabely jsou správně zasunuty a teď přišroubujeme tady tohle. Přišroubujeme ty nejvýhodnější, protože tenhle šroubek jde skrz plastový kryt, který je zvenku. Takže nám ubývají pěkně 4 šroubečky. Thank you.
Tak. Teď to vypadá, že je to správně našroubováno. Teď tam vrátíme celý kryt. Zkusím ho tam pěkně napasovat. Úspěšně se šrubovali. Teďka tam vrátím vatel. Po složení notebooku nastává chvíle pravdy. Pojďme se podívat, jestli se rozběhne. Notebook se rozběhl a úspěšně jsem se přihlásil do operačního systému. Výměna kabelu a přidání ramky se podařila. Nicméně i poté, co jsem kabel vyměnil, displej občas problikává, méně, ale přesto. Snažil jsem se teda příčinu tohoto blikání znovu najít a notebook se několikrát rozdělal a znovu složil a zjistil jsem, že problém bývá buď v kabelu, nebo samotném displeji. V mém případě je to bohužel samotný displej, který při určitém zohnutí funguje správně a při určitém nefunguje. Děkuji za sledování tohoto návodu a doufám, že vám pomůže s vašimi problémy s notebooky HP. Naschledanou.